Tak čus, já jsem Lukáš a zrovna čekám na vlak a jedu směr Břeclav a chystáme se s Davem na projížďku. Máme v plánu dojet k jezeru, co je pod Vídní, a pak ho nějak tam obět a přes Vídeňské Nové Město a nějakýma kotěhůlkama se vrátit zpátky k českým hranicím. Dave pak pojede do Brna a já pojedu, nevím ještě jestli zpátky vlakem, anebo se přiblížím na kole a potom vlakem, nebo to celé doklepnu na kole. No, takže teď tady čekám. Vlak mi jede asi za 15-20 minut. Doufám, že nebude nějaký problém s kolem, místo a podobně. Mělo by to být asi, já nevím, kolem 500 až 600 km. Záleží, jak daleko pojedu, jestli pojedu až domů, nebo kde bych to zapíchnul. Uvidíme, no. Takže do zítřka je co dělat. Vzal jsem si spacák, něco na oblečení na noc, spacák, na chvíli lehneme někde na zastávce, asi nejspíš 2-3 hoďky. Uvidíme, jak to půjde. No, tak už jsme asi 20 km za hranicema. Potkali jsme se s Davem v Břeclavi a fičíme k tomu jezeru. Podmínky jsou příznivé. Vlak měl hodinu zpoždění, takže místo 2 hodin jsem tady jel 3. A hlavně, že už šlapem. No a jsme tady. Hurá! Těším na pivo. Takže první cíl naší cesty téměř za námi. Lidi jak sraček. Naposledy, jak jsem tady byl, tak tady nebyl nikdo. Budeme potom někde, doufám, jako na noc bych se tak tady městečko Rust, nebo Rast, nebo kdo ví, jak se to vyslovuje. Je to z druhé strany toho jezera, jak jsme byli u toho majáku, tak to je na druhé straně toho jezera, jsme to objeli a jedeme se tady teďka podívat někde na nějakou pláž. Dáme asi pivo někde, čepovaný. Se vyplatí. Jaj, ty vogo. Ale jo, začíná to být dobrý. Začíná to docela šlapat. Na prvních 100 kiláků jsem byl z toho takový vykokocený, že jedu štreku, ale už se to nějak sedlo. A už to je dobrý. Máme asi, kolik je? 20-25 a míříme na Vídeňské Nové Město. Nevím, kolik to tak může být. 30-40 kiláků snad, si myslím.
jsme stáli tady na gardu. Pojďte do provázku. Za terasa. Co? Mega, vole. Šutravá, jo. Na vrut. Ty p***o, cože? Tak to, ty vole, dobře jsi tam chytil. Ty jste na dušu, no. To je asi poslední možnost se někde najíst. Takže tady jsme strávili noc. Na téhle lávce já. Dave tam. Je asi 5 nebo 6 hodin ráno. Byla docela zima. Sláva, narazili jsme na benzínku. Takže vidím tam nějaké kafíčko. Nějaká snídaně, nějaký džusíček. Zajedu si na hajzl. A pojedeme dále. Ty vole. Tak to je za odměnu. Zdar. To je píča obr. No a jsem zpátky v Břeclavi na nádraží. Teďka se musím rozhodnout, jestli pojedu zpátky už vlakem, nebo jestli se ještě budu někde přibližovat na kole. To jsou 3 hodiny, kdybych jel vlakem a vlak jel teďka, tak jsem doma v 5. No, takže nevím, jestli to budu ještě prodlužovat. Uvidíme.